Tak, rozhovor máme po vítězném semifinále nejlepšího hráče Jihomoravské kraje Michala Malce. Michale, vítězné semifinále se dělalo. Tak mně se hrálo určitě dobře. Řekl bych, že jsme byli rozhodně lepší než Zlínský kraj, protože Zlínský kraj vlastně nic nevytvářel, jenom vyházoval míčky a s tím jsme si my v Ukrajině poradili a pak se mohli v klidu rozehrát a prostě se domů týmu. A ty byl zvolený lepším hráčem svého týmu, tak co na to říkáš? Jaký je to pocit? Tak já jsem určitě šťastný, jako bez týmu bych to nazval. A teďka vás bude čekat finále. Ještě nevíme, co to, že by to Olomoucký a vlastně se sníká něco toho očekávání, co zápasu to třeba musíte zlepšit. Určitě to bude těžký zápas a musíme zlepšit agresivitu a do začátku utkání musíme vstoupit lépe než do semifinálu. A včera večer jste tady spolu den, tak měli jste nějaký třeba program mimo florbal ještě? No ani ne, no jsme šli na jídlo a pak jsme šli na ubytování. Dobře, tak jo, díky, ať se daří ve finále.